bude od hradiště. Pane Bože, daj nám míč, čas neude z Kulovic. Vyzkouší s dětmi z Ruska tančit a především si vyzkouší jejich hudební nástroje, které si ze své země přivezli. Tak máte jedinečnou možnost sem přijít za mnou na pódio. Tak kdo to bude? Kdo bude odvážný a přijde sem za mnou jako první? Tak pojď za mnou. Tak další holčička už utíká. To máme dva. A kdo dál? Už utíkají další děti. Výborně. Tak. 3, 4, 5 a ještě dva kousky. Tak kdo se nebojí, můžete i starší, jestli chcete. Klidně. Zatleskáme, ne? Výborně. A nahoru dáme bubínky, děti, tak. A pořádně se ukloníme a zabubnujeme. A ještě jednou. Tak paní vám poděkovala, že jste se zúčastnili této choreografie. A teď necháme zase slovo dětem z Ruska. Tak děti, vy pojďte za mnou ke svým rodičům a paní učitelkám. A ještě jednou vám děkujeme za odvahu. A přijďte se podívat. Yeah.
Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, dovolte také mně, abych vás co nejsrdečněji přivítal v přednáškovém sále Panského dvora zde u nás, v Punovicích, u příležitosti slavnostního přijetí účastníků 21. ročníku Mezinárodního dětského folklorního festivalu Punovské léto. 20 let je v životě lidském časový úsek, za kterým se obvykle ohlédneme s jistou dávkou nostalgie a sentimentu nad prožitým, neboť víme, že události, které kolem nás prošly, obvykle nemývají svá opakování. 20 let v životě dětského festivalu je rovněž neopakovatelných. Nicméně podstata, myšlenka a smysl celého snažení přetrvávají a zůstávají v různých obměnách podobné. Pana doktora Stanislava Mišáka a také jménem pana radního pro kulturu, památkovou péči a cestovní ruch, jménem pana inženýra Ladislava Krištofa, kteří v tuto chvíli nemohou být s námi, ale objeví se v průběhu dalších dvou dnů. Všechny vás co nejsrdečněji pozdravují a těší se na setkání s vámi a na zprostředkování, které vy přinášíte k nám. Jste posly kultury vaší země, té tradiční lidové kultury, která nás s vlastními kořeny váže ke svému kraji, ke svému regionu a věřím, že společně i na tomto festivalu zažijeme spoustu krásných chvil, které nás potěší a které nás budou provázet po celý náš život. Já v této chvíli musím vzpomenout i takové nepříliš příjemné okamžiky našeho festivalu, ale naprosto lidské, které náš život provázejí. Nejsou to jenom tyhle krásné chvíle radosti, kdy nás naplňují a obšťastňují naše děti a my jim zase tím svým postojem a tím, že máme města, kraje, vážím si podpory Uherskohradišťského souměstí, především města Punovic a všech zástupců. Thank you.
nám být povoleny, to se nedá jen dělat. Kolem zímečku, do družstva, drži to, drži to, drži to. Dobro to tam podleze, pan, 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 pan. Skvěle, skvěle. Je nám to...